Takže taky Michal, vítám vás u 17. dílu tady ukázky tady povedených replayů. Tentokrát vám těch replayů připravený trošku víc, je jich celkem 8. Tak jo, no čili já to vlastně musím díl prodlužovat. Nějaký ty replay jsou ve streamu, nějaký je. Vlastně většina je ze streamu, celkem 5 je ze streamu, 3 jsou teda mimo stream, 3 jsou ze dneška, jak teda dneska tady vidíte, že máme úterý, 8. května, teďka je půl devátý. No, víte, jak půl devátý už skoro, že čtvrtě na 9 večer nebo na večer, tak jo. Mám tady nějaký dva, koukám nový tanky, to je asi na ten nový mod, nějakou tu frontovou linii, nebo co to je. Tak jo, no, čili já to teda asi nemusím díl prodlužovat. Většina těch replayů je tady buď to se střelem nebo se škorpionem. No, pak myslím, že tam jsou nějaký tady s té jedničkou, no. Tak jo, no, či já to tam asi nemusím být prodlužovat. A jen k tomu začátku říct, no, kolej to už mám docela rozjetou posádku, už druhý perk jedu. No, což mám už přes půlku rozjetej, no, že už mám nějaký 54% kamo. Dobře, že mám 10%, jo, to mám zprve nějakou půlku, a že dejme tomu ještě krát zhruba ještě jednou, takže to bude nějaký 20%, to bude předávat jenom tady to, jenom ten perk. Pak si tam jezdím pijáky, jak taky něco bude. No, to bude zajímavý. Tak jo, no, či já to teda se musím prodlužovat a můžeme se dívat na první replay, tak jo, či u prvního replay zatím. Čus. Tak jo, první replay, tahle bitva se odehrává 13. dubna ve 16:10 večer. Tak jo, mám škorpiona. Jsem v desítkovém matchmakingu, mapa Ruinberg. Zajímavý složení týmu, mám dobrýho typa. Oproti tomu naše BZ 111 je docela taky dobrý hráč, no. Myslím ta osmička, ne ta devítka. Tak jo, jinak tady u této bitvy nebudou bohužel screenshoty, protože jak jsem ji načítal garáž, tak ti ta hra bohužel spadla, takže a už se mi to potom nepovedlo obnovit, abychom se plánovali na ty závěrečné tabulky, takže bude jenom replay bez toho, bez screenu. No. Tak tady jsem nechtěl vidět ten lightweight spoknul, tak. No, tak. Tyjo, přemýšlím, proč tady nemám by, no. What the fuck? No a tady mě samozřejmě trefil Artina, že jo, tak jsem tu 44 netrefil. Vaše sednička. Já přemýšlím, proč tady nemám bino, ty ani maskovačku tady nemám. What the fuck? Co to zase je? Takhle jsme zase zabobil na baťáka 12. A těch 36. A kde to já už to jsem zase zkusil poslat? Tak já jsem si řekl, jestli přejdu na střed. A uvidíme, jak to dopadne. Na moje ten type od toho nechci dostávat, že to by bylo takové docela IKáčko. Kdybych měl full hápka, tak bych se mi to moc nepomohlo. Ano, že tam je píko type 4. Tak, 546, proč by ne? Si říkal, jaká do čeho střed, na tohle jsem se rozhodl, že budu toho typa 4. A střela udělám. Lopinka. Krásný přelík na toho typa. Prostě tam stojí celý type je vidět. Já umířím do prostřed tanku a ono to letí někam zavěš. Prostě úplně někam do řiti. Ech, apu jak. No, ten nový tank, to Protego, ten Itau. What the fuck, co to teďka dělá, vidíte to? What the hell? No. Vášní to, nějaký vuk. Tak jo, no. Krásně ze zastávky, jenom za 400 dostala, tam je škorpion, koukám, jsem někde zasvítil 44, dostávám za ní hodně slušný assist. 12, což je myslím celý HPčka, že jsem ho nasvítil. Pěkná doba škorpiona. 476, dvakrát ta stejná rána.
Jsem si říkal, hele, co ta konev, ta určitě pojede po mně, co? Jsem tady čekal, jako jestli mi někdo dá tu ránu, abych ho měl na ránu. Čekal jsem na kill, nakonec nevyšlo, jsem nevydržel, vystřelil. Myslím, že tam měl to velký dělo, že... Taky mě to vždycky mohl smahnout na ránu, když by tam měl hash. Já jsem si říkal, lorka, no tak to nepohrdnu, samozřejmě, za 219 kill. Či to už je druhý kill? Bitva už začíná být pomalečku rozhodnutá, vedeme o 5000 HPček. Já už mám 2 2 nastříleno, 14 asist. Už ty. Co 40, divím se, že tam neměl hýta. No a tady svítí Artinka. Tak doměřuju, doměřuju. Střílím. A zastaví mě to soupeř. 115 cm náboj mě zastaví takovýhle posraný betonový sloupek. A tady do 140, když teda hodně velký pod damage, kolik to má alfu? Když jsem mu dal 395. To má 490, já jsem dal o stovku pod damage, jo. A to fakt, no tady jsem synko prototypa na prdel, pochopitelně. A jak jsem si řekl, že už nikam jezdit nebudu, že 3000 damage stačí, je 1400 asi, tak jsem si tady šel něco nakepovat. Tu Artinu jsem mi hanit nechtěl, no takže teda z mé strany teda 3100 nastříleno, 1400 nasvíceno, 3700 venko z té bitvy. Já si myslím, že to je celkem slušná bitva. Na to jsem si chtěl jenom odjet tu misi na to, jak byli k tomu výročí, myslím, že 7letýmu, tak jsem si chtěl odjet na osobeček a myslím si, že to celkem slušný to bylo. Tak jo. No, čili u dalšího replaye zatím. Čus. Tak jo, druhý replay. Tahle bitva se odehrává 21. dubna ve 16:45 dopoledne. Je to zase bitva ze streamu. Mám T1 po dlouhé době. Mám pahorský průsmyk. Jsem v pětkovém matchmakingu. Převažují teda čtyřky. Týmy teda pěkný rejčatový prvák, no. No, a rozhodl jsem se, že pojedu, nevím, já tam zkusím trošku někde na tom, na ty jedničkový dvojkový láně to trošku pohrát. Tak jo. Že, říkám, je to teda bitva ze streamu, čili kdo to chce slyšet živě, podívejte se na stream z toho dne, je to ta 21. duben. Tady Churchill tolika střílí, no. Výkonný hráč. No jo, stovenko. Prostě. Týpek se si koupil Churchill a trojku. Prostě. Nevím jako. Nejsem zvyklý na takhle rubý barvy přece jenom. Dlouho jsem tady ty nízký týry nehrál, tak. Zvyklý na trošku jináčí barvy, zelená, modrá, fialová, no. Já jsem si říkal, no, KV1 SK, tyjo. Takže jsem se rozhodl, že si teda zkusím zastřílet tady. Vystoupnu, jak stojí ten muž. A zkusím přes sidescrap trošku něco nastřílet. Vždycky mě tady přes nemělo nic probít. Po sidescrapu. Tak jo. Říkal, hele, ale mi 40 jede. No, že tam jde těma šutrama, no, tak jsem si zase trošku popojil. Puc. Další, prostě jako i kulomet, no. No, a čekal jsem si, že tam spawne něco dalšího. A říkal jsem si, no. Je zkusil projet tamhle dozadu. A uvidím, co tam bude. Ale pak jsem si všiml, že tam jede čefíčko spotová, tak jsem si říkal, hele, tak tady se zastavíme a podíváme se třeba tam na tu 67. Jedna rána, druhá rána, 67. jede. Takže kill, první kill z týmu mám já. A říkal jsem si, hele, typ 95.
že dostal motor a pás, pustil jsem automatiku, no, tak jsem ji zase hnedka rychle vypnul. Tady to třeba minula, no, tak jsem si říkal, no, tak aspoň, že ten assist, no, dostal detrak a ještě jsem mu zničil motor, takže ty dva kritičáky. No, takže už máme 1100 venko z této bitvy. Už není vůbec špatný. A já tam se dá dobře nafarmit venko, tam takový rychlou týlový bitva, jestli to vlastně jmete, tak se vlastně 6x se trefil a máme 1100 venko, což není vůbec špatný číslo. A tak, jsou taky takový lidi. No, že jsem si všiml, že je to celá rudo. Tak jsem si řekl, že se sem podíváme. A uvidíme, co tu bude. Hej, KV1 SK se zkouší sidescrapit, no. Vtipně, že jsem mířil na tohle Čechoslováka a trefil jsem SAVčka, to bylo vtipný. Jsem chvilku hledal, jako kde je. Jsem zkoušel sidescrapit přes tu DV2, no. Jako, trofal jsem si, no. A už cinká KV1 SK. Golda má dokonce. Tady jsem si všiml, že můžeme vidět věž, tak samozřejmě přebyl na APčka. Samozřejmě, že ho budu brát do té věže, že jo. A tady jsem si říkal, hele, tak ty mě dáš hlavně on s tou DV2, ty jsi šikovnej. A tady už neprobyl, tě tým byl, že mě cinkl APCRka mal a APčkem už neprobyl. Můžeme jenom mrknout kam. Ten plus třeba ne... jo, tam. No. Tako. Tak. Ještě dvě rány a KV1 je dole. Nemá šanci. Kamarádiček. A chtěl jsem mi to opravovat, přišlo, je to zbytečný. Tam jede KV jednička, jak jsem si říkal, že se zkusíme trošku sparmit, hop. 129. Ten čermen, jak to tady prostě píská. A jsem cinko KV jedničku do věže, nechápu já. 18 dostal další ráno, čili už máme modrý statist, já ty hry, 2600 venko. A sypeme to furt. 12 damage. Prostě takhle to. Ale tady jsem tam dostal od ty KV1, no. Tady jsem udělal chybu, že jsem ho spíknul. A najednou se mi nějak zvypařili HPčka, tyjo. Ten náš Churchill 3, který střílel do vlastních, tak už dostal bány na bávu furt. Ano, prostě dement, no. Jako nechtěl jsem tam píkovat, říkal jsem si, jako, že bych docela rád přežil, no. Takže už mi tam mezi tím jedou na prd, tak jsem si čekal jsem, až zabiju tu KV1S-ku. Od té doby jsem mi nechtěl nikam jezdit, no ale jsem si říkal, no tak pojď. Pojď kamaráde. A je dead. Za 29 kill. Takže 14 damage. 300 od Cinkano, 300 nějaký assist, 3700 venko z této bitvy. No, říkám, kdo to chce slyšet, tak si puste stream z tohohle dne a máte to. Tam to uslyšíte, jak to probíhalo živě, no. Takže teda... 3000 venko? To je slušný, tak jo, no, či můžeme jít asi na třetí replay, tak jo, či u třetího replay zatím. Čus. Tak jo, třetí replay, je to replay z, nebo bitva z toho stejného dne jako ten předchozí, čili to znamená toho do 21. dubna, tam to bylo 9.48 a tady to je přesně v 10, takže o nějakých 10 minut později.
No, je to zase bitva za seba na streamu, čili kdo chce, tak může živě na stream. A máme teda střevo, jsme dejtkovi a šmenkingu, převažovali teda osmičky, mapa doly. No, a rozhodl jsem se, že pojedu tam nahoru do toho křoví, co je tam vedle mě nalevo. No. Nepřátelský tým, co se týče skvů, je lepší. No ale to bude ukázka toho, jak prostě... Takže když už to vypadá, že to bude remíza, tak to nemáte vzdávat, ale nebudu předbíhat. Všechno uvidíte. Říkám, kdo to chce slyšet živě, puste si stream z 21. dubna. Tam to uslyšíte. A je uvidíte, jak to probíhá živě a můžete sledovat moje myšlenkové pochody. A rengečko ten den asi moc nepřál, protože kdyby takový rozstřel normálně trefil. No, ze začátku to moc nebude, ale pak to přijde, nebojte. I Bečer dostal. A prohrál tam 430. A i přestřelil jsem prostě 110, prostě jsem ji přestřelil. No, projel tam, no, málo jsem ještě trefil svýho. Ale jsem si říkal, ty vole, Pershing mohl dostat do píči. Tady no tak, nevím kam ta střela zmizela, tady fakt nevím kam ta střela zmizela, jako. To prostě plně mělo trefit krásně na bůček tu 110. No, tak prostě čekám, no. Jako, co jiného bych tady mohl dělat? Předujet nemůžu. Jejich type stojí na bázi, type 4. Taky. Rudej protlak. 35 000 zbytek, 450 venko. Hodně slušný týpek. Tady jsem si říkal, hele, uděs, kill. Taky, že jo. Mirek. A to číslo číst nebudu. Ale je to Polák. Podle vlajky. A tady oho. Oho má na boku prý 300 mm, že jsem ho neprobil. Nevím, ten den to bylo takový divný, ta hra. Cinkal jsem 907 na vanu. Tu toho panzra, to sedmičku, jak je po VKBčku, ta desítka, no tak toho jsem cinkl do otočení věže, kde mi to ukazoval, že to má 160 mm, tak jsem tam taky se střelem cinknul, no. Nevím, ta hra byla taková divná. Tady je prostě bok a střelá ti do šutru, no, tady mě vyjede i S3, to si říkal, cože? Kámo, na samý hranici dohledu mě prostě outspotne type, 59, slepý Číňan. To si říkal, jako tak to ne, ty vole. A on se čekal, až jsem přijít na těch dvou arty ještě. Ano, jsem si jako říkal, no naši jsou na kopci, ty to zase bude hra 600 damage. Jako no, nechtěl jsem mi to moc, jo. Říká ta 110, no, oho, tam chcípla taky hodně blbě. Náš tady pěkně zahořel. Co má dostat od artery za 5 kg. Si říká, no pojď pěkně tam s tou 110, kámo, ty už měl být taky mrtvý, ty vole. Já jsem si říká, ty jo, tam projel Pershing, já se posedu, taky jsem si mohl zabít Pershinga, no, taky nic prostě. Teď tam projel Somu a... No. Jako nelíbilo se mi to, jak se ta bitva vyvíjela. Dva hity akorát. Jeden kill, jako nic moc. Hra zatím. A ty na tam zabila nepřítelé, zároveň naši
je strojku na tom kopci. No. Jako postupně tam ty naši nějak tak vymřeli. Nějak jsem to rozpadl, ten tým. A vlastně zůstal akorát dvě Artiny. Isuna, Oho a já. Už teda jako... Nezdálo se mi to, no. Říkám, ten začátek té bitvy není jako moc záživný, ale teprve přijde to, přijde ještě. Jedná krásně, ne, to bylo to Protego, ten nový prémiák, nový tank, Taube přijdou, jsou na super testu, tak no, super testu, to už je dokonce common test, takže zazvyčajně tak do měsíce přijde update a přijdou italský tanky. Možná ani to ne, možná ani ten měsíc to nebude. To bude míň. Možná to přijde tak někde v půlce května. Ten update s Italama. No, nevím. Pro mě je to zbytečný je sem přidávat, ale co už. No tak ale jako furt máme 606 damage a 460 venko. Furt zatím jako nic moc hra. Jejich TDčka jsou na ostrově. No, už zauřadovali. Jsi říkal jako no. Ty jenom ještě, až přijedou, tak snad ty spotnu. To sučko bych mohl spotnout. A uvidíme, no. Co jsi říkal, to stresíčko, to musí vypnout Tartina. Má krásně na ránu, tak to musí vypnout. Říkal, hele, sučko, no. Říkal, no pojď, Škodovko, nice. Když to byla Artina, no, to je jedno. Střevo tam je vzadu někde? Takže jsem si říkal, hele, ahoj. Host 21, 21. A ne, vnitřátelská Somua SE. Měl jsem napnout Somua. A jo, 7000 bitev, 900, OK. A jako říkal jsem si, no mám si popojet? Já bych měl spadný, kámo. A jako tady se, jsou ty zbraně. Ty baráky, no jako, nechtělo se mi to moc. A jako jsem si říkal, že teda jo. A že zkusím zajet tam do toho křovíce, úplně na té hraně, jak tam je ten strom. Tam zkusím zajet a prostě nějak to pošéfit. Tak, jsem na pozici. Uvažoval jsem, jestli si mám schodit ten strom, a pak jsem si řekl, že by to bylo moc nápadný a tam je 44. Tak jsem si... Tak, jsem si říkal jako... No, kdyby se vám jako rozsvítili. Tak bych je docela mohl zabít, kdyby to tam to oho spotlo. Ale ne za barákem, samozřejmě. Říkal jsem si, pojď píkni tam jsou 44. Já věřím, že tam chceš píknout, jsi rudý hovno. Tak pojď píkni tam. Takže jo, ještě krásně s detrakem si ho podřel, říkal jsem si, nesvítím ty kundo. Nesvítím. Třeba pošlej Tak, sonar. jeden. Vlastně zajce. Tipně je, že to je Rumun. Podle vlajky. A Šartela se nechá vykantrovat. Říkal jsem si, no, oho, jako moc tam nejezdí, jako já vám ti nepomůžu. No spíš musíš ho na sebe vybejtit, abych ho mohl rozstřílet, jako pak ti pomůžu, takhle ti moc nepomůžu.
No, že ještě od nich žije ta 110, ten Type. A ten jako ten Type mě má na ráno, jestli tam má houfnici. A tady to vypadá, že se stáhnu, když toho tam nespotlak. No, jako přemýšlím, co teď. Tam se i Suna, pojďte se kam jede, prostě nechápu, proč tam jede. Jako nechápu, co si o toho si bude, schválně se víte, co se bude dít. Tak, tam se osvítil ten Type. Jedna. Druhá. Třetí. A plná Isuna ztratila najednou. Zůl se nápajček. Jako, to jsem fakt nechápal, jako co si myslel. Jako, že si myslel, že si zahraje na scouta. To fakt nechápal. No, ale už jsme si dala střílili tisícovku. Díky ty 40-40, že už máme nějakých 900 venko, když to zatím není jako nic moc. Bitva, ale... Tady jsme na to prostě jenom co na tu bázi, ona tam zůstane stát a bude si myslet, že je křový. Tam prostě postaví okřový a hraje si na olivovník, ty vole. No ale už máme 3 kily. Uděje se, sumu a 44. Říkám, co ten tady bude vidět? No, ten tady tam furt vidět není, a jsou tady mezi tím mrtvá. Ale na ně kliká, jako nechápu proč. Jako, co mám dělat, tyhle? Jako, že tam najdeš dopředu a takhle mu jak chcípneš, to není můj problém. Jsuna. Schválně se mrkneme. 10 000 bitev, 11 venko. Takže na tom stejně jako já, že já mám taky o 10 000 bitev méně, takže jako to však je rudý hovno. No, že ta 110 už se objevila tam. Jsem si jako říkal, no. Jako co teď, tak jsem si říkal, že si zajdu tam do toho křoví, tam bych na něj mohl vidět. To je pokud ho neklikne Artina mezi tím už. Tak jsem si říkal, že ho zkusím spotnout. Přeležel jsem, jestli vás zkusit vystřelit do toho křoví, nakonec jsem si říkal, že ne. A zabil jsem si 110. A tady mě bylo vlastně, že asi svítí. To bylo hodně dějný, kdyby mě nespotlo. Mám, že ze hry zbývají poslední 2,5 minuty. A furt žijou dvě Artiny a ten Type. Ten Type má jako to zápeček. No a už máme 4 kily. Což je hodně pěkný. O, tam dostává od Artin. Proti tím Martinám bych potom klidně vyjel dopředu. Ano, zbývá jenom 2 minuty poslední. Koliká nebejt ten Type, tak bych jako vyjel proti těm Martinám, jako ty by neměli šanci, ale. Kolej si říkal, jako co po mě ta Martina chce, jako já si někde boostovat nebudu, stejně už to nejde. Ta aspoň tady na té mapy. Jako proč na mě klikáš? No, nakonec jsem se tady rozhodl, že si pojedu na ostrov a zkusím ho tamtu to trošku postřílet. Bývá minuta a půl. Ale to začne být zajímavý. Sledujte, co se bude dít. Oni mají, jejich tým má 14 HPček dohromady náš. 2000, zbývá poslední minuta hry. Čuk, rozsvítí se Artina, tak jsem si říkal, a ty vole. Nechápu, jak se to zouplo, že jsem ho prostě nedal, tak jsem si říkal, ty vole, ten doměřuje. Pojď, roll, nestihneš to. Bohužel to ta kunda stihla, no tak ale.
A tady jsem to viděl, jak tam prostě střela letí. A tak jsem tam dostal znovu track, no ale naštěstí ho tu druhou artinu zabilo a tady jsem si říkal, ty vole, 20 vteřin, kámo, dělej šup, opravuj ty pásy. Už jsem proč smakalo prostě to tlačítko, no. Říkal jsem si, hele, tady pas vidět. Dostal. Chtěl jsem mít jistotu a prostě na poslední 3 vteřiny jsme to prostě dali. Poslední 3 vteřiny kam? 2000 damage, 400 spot, jeden spot tank, to byla Tartina, 2500 venko. Na poslední 3 vteřiny jsem si ten kill dal a šestka, takže válečník. Já si myslím, že tady dostává za to, to byla docela nervy drásající bitva. Na poslední 3 vteřiny a prostě ten kill si to mám teď, jo. Vlastně, bejt o něco pomalejší, tak jsem to nestihl a byla to remíza. Takhle, vítězství. Tak jo, no, čili můžeme jít asi na replay číslo 4, tak jo, čili 4. replay zatím. Čus. Tak jo, čtvrtý replay, tahle bitva je zase ve streamu, tentokrát to streamu budeme později, čili to máme 22.4. a tahle bitva se odehrává v, jak jsem zapomněl na čas, v 19.36, takže chce zase slyšet, jak to probíhalo živě, tak může, pustit si ten stream z toho 22. dubna, tak ano, mám teda T1, že jsem čekal na střelu, který byl v bitvě, máme teda hodně příjemný matchmaking, mapa klidné pobřeží, já jsem se rozhodl, že pojedu doprava, když chvilku jsem přemýšlel nad tím, že zkusím tu levo, ale nakonec jsem se rozhodl, že pojedu doprava, co tam je, co mě probije. Nic, do Howdownu, no, akorát to z ústo Y by tam mohla, mě mohla probít, no. A co, bohužel tam byly 2 artiny, ale co už. Zkusit to musím. Tak já. A že to já jedu, jedu tady dál zadem, mě již tak nespotvej. Kolem stovky FPS, to se dá. No. Prostě ty kulomety, jak ty HPčka rychle ubíhají. No, tak teda jedu. A nevím, co tady k tomu říct, prostě jedu, no. Tak jo, a uvidíme, co vás tu čeká. Jo, jsem pomaličku tady, jsem tady ta sám, ale to mě moc nevadí. No a říkal jsem si, že se tady zastaví na tom vršku a počkám si, jestli se něco rozsvítí. A taky, že jo? VKDčko. Jedna. Tak jsem zase automatiku vypnul, už jsem tam netrefil a další. A říkal jsem si, pojď, ty jsi můj. Nejseš můj, protože jsem tě nerolnul. Artinka, S8. Kvartina. KV1 se spotla. Musel trefit úplně nějakou blbou, že jsem odsinknul. Tak, ale kulomet. Tak všimněte si, že už máme skoro 1300 venko. Tohle to bude 500 damage. Zase cink, nechápu kam. Zase cink. A tajně ta Artina vyžrala, no. A nepřátelská Artina jsme trefila, tam je zkusto Y-ka, no. Vyžrala na sutr. Je tam i Matilda, no. Už máme zelený statistiky ty bitvy, až jsme skoro nic neudělali. Vlastně se, za 7 výstřelů to je. No,
musel jsem jet, jako nebál jsem se. Kání, čel jsem na trošku růze, ta si stojí psa, když by mě proběhla, ale on je draku a bukem. Já jsem si všiml, že z toho právě jsem zkusil a znám letrak, bohužel se tam vedlo, no také super. Tak jsem se ho tady takhle rozstřílel přes ten růžek, co mu tam koukal. To jsem ho trefil, jsem asi dělal, nevím. Tak jsem ho zabil. Za 33 kilo a tady jsem si říkal, no tak Matildo, pojď sem. Už máme skoro 3000 venko a ještě nemáme ani 1000 damage. Tartyra, no tak jako chtěl jsem čekat, až se to opraví, no tak. Hop. Cink. A už ho probíjím. A kill, ano. Takže už máme 3 killy. 1000 damage. Skoro 4000 venko. Šikovná hra. Sůčko se netrefilo, když byly to milimetry. Tak vlastně někde mi 40 dostával od toho sučka. Jsem si říkal, no já jedu, viď. Bohužel jsem mu nestihl, zabil ho type. Jsem si říkal, dáme druhý sučko. Cink. Zásah. Type mě ho vyžere, ale to nevadí, protože jsem mu blíží, že bude mi bijáky. Jsem si říkal, hlavně neumři, kámo. A teda se nedrefila, tak prask. Si bohužel tam připletl, a tak to musel trošku obět, no a šup. A type ho dodělá, takže já ho tímto zvu do chaty. A říkám si, ať to přijme. Čech. Můžeme se na něj podívat, přijal to, že máme bijáky. No, 46 000 bitev, 600 venko, no, ne, není. SMS pro playera. Tady jsem ho málem zramoval, tyjo. To jsem tak ty krásnou říkal, tyhle takhle se připravil obijáky, no to mě nasralo. No takže teda z mé strany 1300 damage. 400 assist, 3 spotlý tanky, to bylo vlastně na tom vršku. A 5000 minusů. A obijáci, jako takový, jak bych to řekl, třešnička na dortu. No, já si myslím, že celkem povede, aby to taky, či můžeme jít na replay číslo 5, takže u 5. replay zatím. Čus. Tak jo, 5. replay. Mám zase T1, je to zase bitva z toho 22. dubna ze streamu, tahle bitva se odehrává 8 hodin večer, což znamená o nějakých 20 minut později od té bitvy na tom klidném pobřeží. Mapa teda Ensk, pětkový matchmaking. No, a já jsem si, ozval jsem se, že pojedu do města, já tam zkusím trošku přes Sajcké trošku střelit, někdo by to zase chtěl slyšet živě, jak to probíhalo, tak zase stream, odkážu. To je 22. dubna, tak ano. A jedu. Když jsem si to spletl, že jsem myslel, že ten site je ten rok, kde se přestřeluje, už je tady. Bohužel tomu tak není, je to až ten další. KV1 je pro koukám profesionální hráč. No, co už. A ještě se s ním potkáme, nebojte. No, tam už je 67. Si říkal 34 uhni. Kámo, seš debil? Tak aspoň nepřekážej. Kedu? Nechápu, jak jsem ho tam já neviděl, o mě jo. Už to se neukázal obrys, nevím. Co jako říkal, no, jako hodil by se jim ho zabili. Nebojte, jsou jim tady sice, já vím, trošku neinteligentní, ale ten nevědí, brzo přijde. Ty třeba tamhle je M4. Hodně slušná M4. Už není M4. A tady mě probíjí, no tak jsem si říkal jako what the fuck.
jsem si říkal, že ti ukážu sidescrap, jak funguje, no, že tam je štuk. Mně ten štuk se zastavil. Já jsem chtěl zničit tu budku, tam je tady hrozně irritovala. Já jsem se říkal, no, tam seš a nejseš vidět, tak. Si říkal, jako, že se na to asi vykašlu, tamhle to okýnko není průhledně, aby mě mohli brát do boku. Jsem si říkal, že vejdu sem nahoru a trošku sáně se sypl s oblohy pár nábojů. Takže jo, bum. Bum, nabíjí to nějaký 3 nebo 4 vteřiny, no tak. Ten je chudák úplně zmatrný, 7000 by to 400 venko, ten ani neví, co se děje. Samozřejmě mi ho někdo vyžere. Káva jednička. Taky, to je ten profesionál, ten je totálně zmatený. Tak jsem si dal kill. A že 67 kepuje. Není dobré. Já si říkal, že tady rychle zabiju toho Štuga. A pak se musím vrátit. Štuk down. Já se na něj podívat. To je tady mám měnový tanky a o 15 000 bytech 15 venkom. OK. Nepomohlo mu to. Takže zase máme 2000 venko z této bitvy. 800 damage, 300 nacinkáno, a mě díky tomu Churchill, ten je cinkal pěkně. A mezi tím si začne za pomačku všímat našeho Panzerstaffel 4C, co má 7000 bitev a 1100 lenko, 51% winrate, co víte, co bude dělat. Je jaká kousíček za mnou. Tady to ničím tu 54. Tu Panzer 4. Ramink! Dostal jsem detrak. A sedujte. Toho jsem vůbec nečekal. Ten kokot, co mě zramuje, ještě mě trefí. Jako jsem fakt nepochopil, jako co tohle to bylo, ty vole. Od takový dlouho hráče, ještě jednou, kde je tam 7000 bitev, 1000 venko, 1100. Jsem fakt jako nepochopil, co to bylo. Kdo chce slyšet moji přímou reakci, autentickou, zase odkážu na stream. No a jedu si právě, říkám si, mohl bych si dát čestku? A mohl bych si dát píču svou medaili také, takže automatika. Jedna. Druhá. A jedu si pro něj. Ten stifák mě obral tyhle 200 HPček a ty 200 HPček mě bude chybět, to za chvilku uvidíte. Nebo na streamu, nebo kouká na záznam, tak ví. Artinka down, grill. A říkal jsem si, tyhle, ten tady snad nebude, ty kráso. On určitě je vlevo, ty vole, mě ujede šestkách, jo. No jo, vím, že on tady je. A tady jsem možná udělal chybu, že jsem takhle začal couvat, no. Tak mě vypnul. Prostě náš stiflák mi zkazil hru. Kokot. Ne, jako, já jsem ho pak psal i do garáže, no. Jako, zkazil mě hru, kdyby mě nedal tu ránu. Tak jsem to plně přežil, že mě ta RTA nedal, abych měl nějaký 300 HPček, to by mě neměl asi šanci dát. Ale co už, no. Prostě byl to kokot, no. Tak jsem ho potom psal do garáže, takový... Na mě někdo mohl říct docela hnusný věc, já jsem byl fakt rozčarovaný z toho, prostě no, ne, rozčarovaný, byl jsem přímo nasranej, no, tak jako. Jsem si říkal, ty jo, takovou pěknou hru jsem mohl mít. Jako není takhle pěkná, jako 5200 venko. No jo, jenomže mohl jsem si napít časovou medaili a šestku, že jo. Ale prostě ne. No a Stiflák mě to zkazil, ty vole, jako kot nechápu, co dělal. No takže teda prostě z mý strany teda... 14 damage, 300 odcinkáno, 2 spotlý tanky, 5 kill, mohlo být 6, včetně 2 artin. 5200 venko, tyhle ty hry. No ano. Nebo jít kokota ve Stiflákovi, tak jsem si tu šestku dal. A já říkám, ho chce vědět, co jsem mu psal, pište si na stream. Jako, byl jsem fakt nasraný z toho.
Prostě takovej kokot to byl, no nic, no tak, nebudu to tady rozebírat, rozebíral jsem to na tom streamu, tak. Takže teda můžeme jít na replay číslo 6, tak jo, či u 6. replay zatím. Tak jo, 6. replay, tahle by to se odehrává 8. května v 1 hodinu odpoledne. Tak, mám Škorpiona, máme mapu Elmberg, jsme na té severní bázi, devítkový matchmaking, no. Tým, no, můj tým nestojí za nic, u nich je trošku lepší. A, tak jo. No, já jsem se prostě rozhodl, že pojedu tam na hru k mainu a že tam zkusím trošku pokempit. Ach, je mi tady to nějak moc přeinstalováno. 6 Italů. Prémiových. No, jak minulý týden to vyšlo. Ten update s těma Italama, tak. Kých je tady nějak moc. Kedu? Krásných 647 až 40 km hodině. No. A prostě můj cíl je ten main, ale tím dobře se nechci ani zastavit. Skvěl křovíčka a podíváme se na to, co tu bude. Krom směrně po horizontu, jak dostat detrak a... Kolik to? Fum, že tady to byl pod damage. 490, byl to pod damage. Chceme tak velký, ale byl. A co? I pod damage je furt damage, který se počítá do statu. Říká, já si přejdu tady na druhou stranu a... Teď se jenom tady jsou i stromy dokonce. Takže zatím je tam pro škorpion. Já chtěl trošku a pro mě tam ještě ten Itaho, tak ten. Jako nějaký ten kill brzo přijde. Tady hezky vyjíždí R75. A jen co jede na horizont. Tak se despotne, nechápu jak. Tak tady karavan. Metráka zase pod demi 470. Vylkal na vod, buď tam ještě tu chvilku. Bohužel stihl ho zajet. Tohle už bych neprobil. Já bych ho zabil, když musel mít nabitý hejčko. Tam bych to mohl vědět. A myslím, že to stihnu a že ho zabiju. Říkám, no pojď, píkni tam s tím stojáčkem, píkni tam. No já taky, že jo? Já mám zatrefu naše léve. Místo toho STAčka. Tak jo. Karavan něco zkouší. To se trošku couvnulo. Aspoň trošku. Zatím a... moc než to, jak tam nevidím přesto. Takhle. Kázal jsem si takhle dobrý, počkáme, zapneme vino a... Ale jo, R75 na kopci. 500, pane, pěkný jdou. Moc pěkný jdou. No, že tady dole mezi tím jde ten Ita, tak jsem si říkal, no, ty krásu, ty si nějak doufáš, ne? Tak, kill. Nevím si, tady to první, že je tady ten první, můj první zabitý, tady ten tank. Tady to pro ghetto. Pěce 23, krásný další roll. Můžeme pana toho Itala ještě, no. 43 000 byter 936 venko. To je můj první Ital zabitý. No, tady to udělal takový pěkný looping přes tu 75. No, už máme na farmě jenom 200. A 200 máme i venko. Takže celkem slušná bitva tohleto.
Teďka jsem zkusím přijet, no. Dohráváme o 1000 zápek, už. Stáčko. Dobře, zároveň tam je ještě konev. Měl štěstí, že neměl hash. Má to velký dělo, jsem měl štěstí, že neměl hash, ty mě. Ale já si to vypnu a tu ráno. Má alfa někde 11, pokud se nepletu. No, já tady je Banter 8-8. Celkem dobrý hráč. Já si říkal, pojď píkni tam. Píknu tam na Goldenej. A víte, ti Škorpion to je takový upancerovaný tank. A ten se musí střílet jenom Goldy, jinak ho neprobijete. Troto. Člověk dokonce koukám, ta jedničková četa. Jsem se zase hodně rychle otočil, že jsem tam hodně rychle ztratil HPčka. Škoda, to nemůže to jezdit dopředu. To fakt nejde. Jsem si zajel sem a říkal jsem si no. Jestli pojedou tamhle, že? Tak je musím spotnout. No, měl bych je spotnout. Modelka ve městě, no. Vidím, že jsem nejlepší u tanků na hradě. Samozřejmě, že na hradě už nežije ani jeden tank. Pravděpodobně by byl svatý hrad vůbec jezdit. Myslím, aspoň za tady z té strany určitě. Mám to vždycky z té druhý. Maximálně do hradu a dál už ne. Nechápu, co si myslel třeba ten, co chcípnul na té H1. Nevím, co tam bylo, ale to je jedno. No, že už máme teda 2500 damage, 2,8 venko, slušná hra už to je. To je hodně slušná hra. Říkám si jako, co se asi tak spadne. STAčko, SM5 nebo dokonce tak konev. SM5 vyjíždí. Škoda, nemohl jsem dát ten roll. Za těch 500, aby jsem ho zabil. No to je jedno, je dead. Zatím, že to tam nebyl můj spot. No, že jsem z toho aspoň nedostal tu asi spawnu, ale STAčko vidíme, že se mezi tím stálo v bázi bránit. Proti tomu Revimu. Ano, že mezi tím přijela konev. Plná konev. A no, víš, celou hru nesvítil, tak 473, jaký se nemohl dát rečíro, aby jsem měl ještě nějaký víc damage. A Eručko, no jsem poslední tank ve hře, no. Můj přítel má 8000 zápajíček víc než já. Skoro 9, no. Co si říká, tak co si pro mě dřív přijede? Eručko nebo konev? Kovám jasný, že tady to už nedám, že jsem doufal, že se třeba aspoň ještě tu jednu ránu dám. A že to Eručko se na mě krásně počkal. Ale co, tak teda z mé strany 3-4 nastříleno, 4000 venko z téhletý bitvy, 500 dokonce nějaký asist, tady už koukám, taky musel střílet goldy. No, já si myslím, že to je celkem pěkná bitva, škoda jenom toho týmu, že jsme to nevyhráli, to by byl pěkný násobeček. Tak, takže můžeme jít na další replay. Tak jo, sedmý replay, to je zase bitva z toho 8. května, tahle bitva se odehrává ve 3:45 odpoledne, takže o nějaký 2 hodiny později od té bitvy na tom Elbergu. Pak tam jsem si asi na hodinku pauzu a pak jsem šel se pokračovat ve vodku. Tam jsem si ho tak, že jsem si dal 10 bitev, pak byla ta pauza a další 10 bitev, no takže tady to je asi druhý části toho mýho hraní, z té pozdější. No, máme teda tady mapu
Amberg, tady dokonce ještě víc citál, než bylo v té předchozí, dokonce tady i CZ má už dokonce i tu osmičku neprémiovou. Asi použil hodně flíček. Což, jestli s tím umí hrát. Takže tady máme teda mapu Lakeville, čistý osmičkový matchmaking. Zase na toho Škorpiona, jedu na střed. Koukám, že to ani nejsem sám. Je tu CDCčko, ještě přijel střívko hezky. No. Gra dokonce mám mají ten lepší tým my. Koudy mu nepřátelskýmu nebo mu se kouká nějak četli staty, no. Takže to se aspoň vajka? Taky ne. Koukám, že HVKčko má dobrou posádku. Kde pak stojí tam vůbec? No, tam máme 32 000 bitev. Co to dobrý týpek, 46% winrate? OK. Koukám, že náš Ital svítí. Večera jsem netrefil, ale mě docela zajímalo. Co se tady jako stalo? Je tak, on se tady neukázal vytočit mezi šutrem a střelem, OK. A jo. A dostal jsem od toho pro Geta. No. A je v píči. OK, no, město, no. Říkal jsem si jako, jestli tady se tady něco objeví. Tiger. 404 dostal. Nebyl jsem bohužel nestihl, že jsem nabíjel. A je šestka je vidět, no. Nechápu, je šestka papírový tam, nechápu, jsem to mohl cinknout. Ale jestli už se nám utopil. Tak dostal je šestka, nechka za vztah, no. A Revy, zase ty, když nabíjím, tak se mi tam takhle krásně šulíchá před dělem. Ty až to ne. A co? Kovač částečně je chyba, jakože se nedokáže vymotat mezi střevem a šutrem, měl tam místa dost. To je jedno. 44 dostává pěkný zásah za 521, to byl pěkný ro, Revy. Bohužel tady ta rána netrefila, nebo cinkla, nevím, a prostě má furt full HPčka. Za chvilku bude vidět. No, vidíte, furt full HPčka má. No co, on bude určitě dělat hodný a co před to dělou zpátky. Říkal, no co ta 44, bude tam ještě, nebo už se poučil a odjel. Vidím se na tom středu už sám. V tom městě to vůbec ještě není vyhraný. 44 zramovala ISM-ko. Konečně dostala ránu ten Revy, bohužel tady mohl dát o těch 60 HP víc, ten roll. To je jedno. Ale je Škorpion, co má reroll. To jsem si říkal, ale... Pan Špagetěk je tamhle, pojď pěkně mi tam, no jo, krása. Za 504 a dokonce zápal, bohužel měl nosičák, nebo tam jen žrádlo. No, to je jedno. Tak jo. Tak se může mít asi pár dan, jo, ne. Tady už to asi moc nebude, město jsme nějakým náhradným způsobem vyhráli, když tam tam měli převahu těch tanků. Tak jsme to nějakým záhadným způsobem vyhráli. Tu by tu se dokonce stalo, že jenom jeden tank do bažiny. Naše super pečka.
Já jsem si říkal, no tak, pojď. Tady jsou stromy, půjdu za chvilku nahodit maskovačku, k něco přece musím rozsvítit, no. Střevo. Bohužel to není můj spot. Jak bude za chvilku vidět, až umře. No, nedostal jsem z toho ani jedno HPčko, asi, škoda. A jako nechápal jsem, proč tam jako stojí. Čemu jim to je, tyjo? Na co tam čekají, tyjo? To bude jednou škorpiona. Když tam stejně se navíc si přesunul, tak jako nechápu, jak o mě jako mohl vědět. Já jsem nakonec dostal ránu. Naštěstí mě nerolnul. Jako byl by schopný dát ten roll. A co? Ona jim jako mě mohl vědět. Pomně jsem nesvítil si myslím. A i kdyby mě to střelo rozsvítilo, jak jsem ho zabil, tak. Nebyla šance, abych svítil já. A jak tam na ně mohl čekat. Ničku, já četla, už jsem mi teď dala bijáky. Když si říkal, kepnu to, nebo je půjdu rozmártit, no. Když je to takhle hezky na ránu, tak jako, proč by ne? Není podle mě tady ta střela jako mohla trefit. Myslím, tam byla někde textura určitě, to je teďka od 1-0, to je hrozně rozbitý, to furt trefuje nějaký textury. TPčko. Je prostě zabijeno. Zase, koldem. Skorpion, no, tam teda přijede a snadno zabije, no, taky jo. No, že s tím nám kepujou, jo. Říkal, ty kráso, jeď, špagetáku. Já to nechci prohrát, jako mám 3-7 a stříleno, 3-7 venko. Nedal bych to prohrát, 4 za nějaký asist. MVčko tady, MVčko dead. Tak jo. No. Jedničku, ať to si dá bijáky. Já jsem teda bohužel umřel, škoda no. Možná jsem na to TPčko neměl vyjíždět, no, že mě napadlo, že mě uvidí, no. Myslím se jako, že třeba jako, tak nějak mohl třeba minout, no. Bohužel to nevyšlo, no co, tak. Pro mě dobrá bitva. Tak můžeme jít na další replay. Tak jo. Poslední osmý replay. Zase je to bitva z 8. května. Tahle bitva se odehrává ve 3:15 odpoledne, takže o nějakou půl hodinu později od té bitvy na tom Lakeville. Na třetí se všeho dobrého, takže opět mám Škorpiona. Tentokrát jsem dokonce v desítkovém matchmakingu, kde jsou desítky jenom tři. No. Mapa Himmelsdorf, což není moc dobrý, když tam máme lepší tým, hlavně ty topový týry. No, jako... Věřil jsem si, že tady tu bitvu bychom zase mohli vyhrát. Jsem si řekl, že si pojedu tamhle do okýnka a uvidím, jestli tam něco píkne třeba. Nebo se bude snažit přejet na to... Sakra, no, prostě na to nádraží. A je semka. Pěkně tam píknul, bohužel dostal jenom za 452, to bylo celkem velký poddevič, na to si mám alfu 490. Ano, že jsme tady již tak jenom dva, kteří brání to, ten prostě, no to nádraží, koť já se dneska nemůžu nějaký máčknout, no. Jako, tam už je jí dokonce je strojka. Kterou jsem cinkl, ale konce tam je již střevo. Naše leze to, nevím co dělá, jako co si myslí. 50, 100, 20 tam je, no. Sami takový pěkný tanky s velkou alfou. Konce jeden zásobník, no. Jako, věděl jsem, že píkovat tam je sebevražda.
jako když hnedka svítím vlastně. On si říkal, jako jestli trošku předu, abych byl jako by tak nějak jako mimo render, nebo spíš mimo dohled jejich. Že uvidím, jestli tam něco bude. A je, je semko. Si říkal, no pojď ukáž tam ten bůček. Bohužel to zalítlo dobře, že? Nemohl to zalítnout to trošku níž, aby to jako vletělo do toho boku a dalo to ten damage. A co? No, většinu tam máme na kopci, nějaký fuličce. Tady jde jsemko. Jsemko dál nedojelo. Kill pěkný. A je tu 50-120. Další adept na moji ránu. Já jsem si říkal, tyjo, pixel shot. Není potřeba, pěkně za rovných 500 dostal. Hezky na bůček. Jen to jelo. No. A je to. 50-120 jeden. Tak už tam jenom to střevo. Je stolika vodila. Je spolu s mlíkem po středu. Si říkal, no heleme se, ahoj. Dokud jsem měl jen trefil, 467 to bylo hodně velký pod damage teda. Skoro o 30. A že čím větší alfa, tím větší pod damage dávám. Tak kill za 96. No i už máme skoro 2000 damage. 2500 venko, takže zase už to je pěkná hra, kdyby teďka dostal munici za full. No už by to nebylo za full, ale to je jedno. 457 kill IS-3. Takže už máme 3 killy. ISM-ko, mlíko a IS-3. Já jsem si říkal, no pojď s tím škorpionem, no jo. Upi, upi, jo. Takže škorpion, no? 47 000 bitev, 1700 venko, Polák, ok. Na Poláka nějaký dobrý, no. Tady trošku koukám bug s nabíjením, že v podstatě je tam vidět, jako by se mi nabíjeli dva náboje zároveň, což je samozřejmě blbost. Nevím, co to je, že tam je to APCčko, jako že se tak nějak nabíjí. Nevím, samozřejmě, že mám nabitý APčko. A nevím, jestli jsem ty tady s ním vůbec někdy střílel goldy vůbec. 385, no, 139 ram. Mohl jsem si ubral ještě víc, no, tak to je to konec bitvy. Koro si trošku zahrál, ještě koukám na akrobata. No, takže teda z mý strany 3336 nastříjeno. Říkala, že nemám o 3 míň, bylo by to pěkný. No, 5356 VN8 z této bitvy. 389 nějaký assist. Já si myslím, že na to, že to byl Himmelsdorf v desítkách. Dokonce slušná hra. Tak jo, takže to tam bylo všechno, čeho někdo za schynutí. Doufám, že se vám tady ten díl líbil, doufám, že se vám líbily ty bitvy, co tady byly ukázané. No a to se někdy u dalšího videa, ať už z Minecraftu nebo tady z bodka, nebo u streamu nějakýho, teďka vlastně dobou často streamuju, tak zase někdy zatím. Ahoj.